Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Já dát první kill? Oh, no. To je tak asi první a poslední záchvěv. Co to tam má? 218 bitev odehráno, no. A? Jo, honí mě nějaký trefil, kde je honí. Pětka. Oni jsou tam čtyři. Versus. Vážně. Teď to budou jezdit všichni. Ty honí míry. Nově vydané a už to honem všichni XP. Je tak dobrý tank, než ho nerfnou, nebo co zas? Tady mám pěknou konzervičku francouzskou. A jiný plíživý zabiják. Krasi, ten pětkový honí mě prostřelí, jo. Jsou na dva hity. Ani nevím, jak rychle to nabíjí. Ty vole, já ho mám za sebou.
Rest in peace, Berko. No tak toto je francouzský peklostroj. AMX-40, lajtík, který jede jak šnek. Když si nikam dostanu, tak je po bitvě. 2 kily. No. Zasrané honí. Já nevím. Mně přijde, že to honí teďka jezdí každý. 4 honí proti nám. 3 honí s námi. No. To je prostě japonské TDčko. Aktuálně furt. Konce goldem za 130 mi dal. Aha. Dovida. Chtěl mít jistotu, že tady tu konzervu prostřelí. Dojedu aspoň na ten cap, nebo ne? To je otázka. O, nedojedu. Ale ramovat se s tím kupodivu fakt dá z kopce. To si píš, že to vynásobíme. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.